Ahoj, zdravím a vítám vás u svého 20. let's play ze hry Mafia. A v minulém díle, co jsme dělali v minulém díle? V minulém díle jsme vlastně celou dobu dělali pro Lukase, samozřejmě, že jo? Ale získali jsme nový auto, každopádně teďka s tím novým autem jet nemůžeme a my teďka jedeme... Kam vlastně jedeme? Jedeme. Jo, já budu překládat ty bedny a tady to, takže pojedeme vlastně do přístavu. A kudy se tam jede? Vidíte někdy šip... A jo, tam už to vidím, už to vidím. Tak jo, švinka mám jet, tam můžeme jet. Můžeme jet a zůru na bedny, budeme dělat ty práci, kterou prostě mafián dělat nemá, protože to nechali jenom na mě, jako vždycky. Jako bych na to nebyla zvyklá. Policajte, já najedu zase tak rychle, ježiš, nepřeháněj. Tyjo, teď jsem si úplně vzpomněla na to parkoviště, jak jsem kolem něj jela. Vzpomínáte si na ten díl, kdy skončila mise jen kvůli tomu, že mi skočil pod kola nějaký chodec? To bylo šílený, fakt. Já nevím, proč oni to dělají. Když už jsem byla na konci mise, přece a on mi najednou skočil pod kola a ten pán, z kterého jsem bezla, vystoupil, protože jsem ho prý přejela. Neskutečný. A to mi udělal na schvál, já to vím. Já úplně viděla, jak mi běží pod ty kola, úplně tam skočil. Já to nikdy nezapomenu. A tady je zase nějaký blázen, co mi tady skáče. A brzky. Myslím, že to je tady. Dovnitř jeď. Tak, jsi moc velký, co? Pozor, policisto. A co teď? Jsme tu, pánové, co teď? Halo? Čím se vystupuje? Já už zase jsem zblbla z toho GTAčka. A co teďka, jako když já jsem už na místě? Okay, no? Tohle je ideální místo. A cože se tu má dít? Hele, když už jsme tady takhle spolu, chtěl jsem se vás na něco zeptat. Povídej. Ale dostal jsem takový nápad. Nechtěli byste se mnou jít do jednoho kšeftu? A co je to za kšeft? No, je to velký kšeft. Sám bych to nezvládnul a vy jste mi dobrý kámoši, známe se, rozumíte? A co Salieri, ten o tom ví? Ne, ten o tom neví a ani nemusí. Pro jednou bych ho z toho vynechal. Ten už má peněz dost. A co je to za kšeft? Vyhlídl jsem si jednu takovou banku. Cože? V klidu, uklidněte se. Je to v pohodě. Ta banka není moc dobře zabezpečená. Je to jen taková malá bančička. Ale na konci měsíce mají v trezoru spoustu peněz. Byli bychom docela bohatí, kdyby se to povedlo. A nebo mrtví. Poslouchej, o co ti sakrade? Teď my už jsme bohatý. Hovno, nemáme se špatně, ale rozhodně nejsme bohatý. Já si myslím, že jsem. Ale aspoň jednou bych chtěl mít ze své práce zaslouženou odměnu. A nejenom nějaký zastraný podíl. A co ty, nejsem si jistý, jestli to je dobrý. Do tohohle já nepůjdu. Rodina pro mě hodně znamená a tohle je skoro jako zrada. Dobře, asi máte pravdu. Kašlu na to, jenom jsem se ptal. Zapomeňte na to. Dobře. OK, myslím, že je čas. Já se jdu připravit. Zlomte vás. Za chvíli jsem tady. Tome, jedeme k přístavu. OK. Hele, víš co, Pauli, já si myslím, že mám peněz dost. Viděl jsi už těch pokut, co jsem platila a nikdy mi peníze nedošly, takže víš co. A já mám si asi... Jo. Ježišmarja, to jsem to udělala. To je to F-ko zase, pardon, to je z GTAčka. Ježiš, koukejte, on na sebe míří to zbraní, vidíte ho sama? No, už radši přestal. A už zase míří, co děláš? Já jdu radši pryč, než se zastřelí. Rychle jedem, Paul, jedem. Kam mám jet? Jo, tady se vyjíždí. A sakra, jsem moc dlouhá. Co jste mi to dali za auto? Tak, a jedu špatně, aby si věděl, Pauli, a taky mi nic neřekneš. Pojď rychle, než uslyšíme ráno, jak se sám zastřelil. Rychle pryč. Tak, dobrý, už jsme skoro pryč. A už jsme pryč úplně, super. Dokázali jsme to, Pauli, ujeli jsme tomu. Tak jo, hele, Pauli, a nechceš to udělat za mě, když jsi takhle akční? Když vymýšlíš takovýhle kraviny? Mohl bys to tam přeskládat ty, že? Radši nic neříkáš? Ale víš, že mlčení znamená souhlas, Pauli? Ha? No nic, za chvíli tam už budem. A já to nechci v něj skládovat. Proč to nemůže sakra udělat někdo jiný? A pozor. Dobrý, malé se nabourala. No, tak tam ještě nemůžu jet, protože... Teď si počkáme na nějaký nákladňák a budeme ho sledovat. Na vhodném místě mu věď do cesty a vezmeme si, co potřebujeme.
Já musím ujet tomu Poldovi, nebo on mě běží za mnou. Policejte? Vidíte ho někde? Ježiš, tak zmizni pouta, zmizněte, zmizněte! Já vás to nechci! A už zmizli, dobrý. Tak jo, takže teďka budeme vyhlížet kamion. Já nemůžu hejbat s tím, nemůžu. S pohledem, jsem chtěla říct. Tak pojď kamionáku, pojď. Nenabourejte do mě, já tu, a už jede. Ty jo, to je nějaký machr, jak s tím jede rychle, co? Já musím jít opatrně, aby si mě nevšiml. Hele, ty jo, ty to máš jen tak, k tomu mostu, počkat, já jedu moc rychle. Jeď, to zvládneš, ty jo, on jede nějak rychleji do toho kopce, ne? Ty jo, kam až pojede? Jo, já už vím, tamhle rovně určitě. To tuším, že tam pojede. Ježíš, mě nebaví je tak rychle, šlapni na to kamionáku, já bych mu asi neměla říkat kamionák, když je to nákladňák, že? Já jsem si to uvědomila až teď, omlouvám se. Co to děláš? Jeď! Brzdíš tady, koukej, jaká je kolona za dáma. Jedno auto. Se mnou dvě. A ono tam před ním taky jede nějaký auto. A teď on určitě zajede do té tramvaje, protože tam chce odbočit. A já to věděla! Poškrábal si tě, neumíš řídit? Počkej, jedu za tebou, moc mi neujeď. Tady někde zabrzdí? Jestli ne, tak já mu tam vědu. Tak. To je to... Počkej, pane. Mě uvidíte, mě jste pán, nemůžete zajet trochu zpátky? Tít. Mě na pokoji. Nerchám, vezmu si. Musíme mu vzít doklady. Jsem vám neudělal, naval doklady, ať nemůžu stát. Ne, tam nebudeš utíkat. Sakra, tak umlátím tebe, když nemůžu dohodit tam toho. Au. Dobře, já si beru zbraň. Hej, nebudeš mi uskakovat. A teď jdu zase na tebe. To pitle, tam lech je víc. Musím vět... Co, odkud na mě střelej? Ne, zastřel ho. Aha, tamhle. Ježíš, nestřelej do dveří. Au, chceš umřít? Dobrý. Ježíš, kolik jich tu ještě je? Já snad umřu, ne, pro. Já mám 13 životů, doufám, že to je lékárnička. Ježíš, tak mě zabij, no. Nevadí, já totiž udělám lepší plán, já mu vědu do cesty mnohem dřív. Ježišmarja, zatačím. Budeme ho sledovat. Aspoň, že se to neuložilo s těma poutama. Vezmeme si, co potřebuje. Omlouvám se, že mluvím do toho. Tak jo, tady jsem prostě na parkovišti, já tady parkovat můžu. Tak. Otočte tu kameru! Dobrý, sice stojím na třech místech zároveň, ale jsem holka, takže můžu. Tak jeď! Ježíš, já mu zase řekla kamionák, že jsem mu tak řekla. Na kladňáku! Jedem, rozjeď to trochu, protože před tebou teďka nic nejede. Je, aaa! Nechci do tebe nabourat, tak jeď. Ježíš Maria, co to je? Pane policajte, co to děláte? Viděli jste to? Ještě, že ten nákladák nezajel tam do toho pruhu, protože to bych se asi moc nedočkal. Jedem. Už tam je zase ta tramvaj. Já už úplně vidím, že se stane úplně to samé, co minule. Nákladák je ti rychlej, když pro boha je tu 40, ty jedeš 25? Jeď! Ani ne 25! Ježíš, tam někdo stojí! Já se z vás blázním, fakt. No jedem! To je kvůli tomu červenému autu totiž. Fajn, já jedu před tebe teďka. Tak! Ha!
pytle. Takhle. Ne. Takhle. Ještě dopředu. Tak. Stůj, sakra. Já se na to taky můžu. Dobrý den. Já si tady vezmu baseballku a... Opovažte se utejc. Musíme mu vzít doklady. Tak pozor, ne. Jsem vám neudělal a vám nic nemůžu... Ježíš, nebude po mně, Pauli. Nezabíjejte vám ženu a děti. Tak stůj! Zabiju tě. Tome, to nebylo nutné. Ale bylo. Beru za samém a počkáme na... Čím se to bere? Držím ti palce, Tome. Dobrý, on po mně přestal jít. Jo, jsem myslel, že mě bude chtít fakt zabít. Pauli, promiň, ale tak překáděl jsi mi tam, no, měl jsi pryč. Co ti na to mám říct? Tak se tu mějte. Já jedu pryč. A už se neukážu, haha. Odjedu do jiného státu a tam mě už nikdy nenajdete. A budu si žít po svým. Ne, dobře. Tak jo, vydám, co chcete, no. Budu hodná. Já se bojím jet rychlejc, tady jsou všude poldové. A krom toho já přes ty jeho tyče nic nevidím. Kvůli tomu kamionu je ten pohled úplně... do země strašně, vidíte to? Už tam budem a... budeme muset přinášet všechny bedny. Tak jo, dlouho jsem tu nebyla, dobrý den. Jo, tady, tomu panovi jsem jí tam vzala, ale to si... Ježíš, no vidíš to? To mě nenapadlo, tyjo, děkuju, že jste mě upozornil, pane, děkuju. Tak to musíme vyložit ještě nejdřív. Nevím, to úplně, tyjo, mě to zmátlo, no, pane. Já jsem prostě nevyložila, to je Au, tak jsem si praštila do ruky. To je hrozný. Tak, jdu vyházet ten bordel tam zádu a jdu tam znova. Ne, co jsem to udělala? Ježíšmarja, co se mi to zase dneska děje? Počítači? Nemyslíš to, doufám, vážně. Dobrý, nemyslel. Jak se to bere? Čím se bere? Zvednout bednu. Položit bednu. Položí. Položí, já nevím, čím se to pokládá. Polož! No hra. Vem to. A polož to. Čím jsem to položila? Dobrý. Vem to. No, tak. A polož to. A zase to vem. A zase to polož. A zase to vem. A zase to polož. Ježíš, já celý díl budu dělat tohle to. Ještě další mám, no vidíš, jak to jde. Polož to. Tak. Ježíš, dej tu baseballku pryč, ten kol taky. Ježíš, nemůžeš si prostě schovat ty... No vidíš, že to jde. Položit. Zvednou. Tyjo, ty budeš silnej. Ty budeš silnej, jak se vlastně jmenuje? Sam? Ne, to je ten druhej. Pauli, to je taky ten druhej, jak se jmenuje. Tom! Tyjo, ty budeš silnej, Tome, Fakt? Pak po tobě půjdou holky. Tak jo, máme vyloženo. Ne! Já jsem mačka špatný tlačítko, mluvám se. A máme vyloženo a můžeme konečně dovnitř a doufám, že nás zase nepošle pryč. Pane, jste tu ještě? Já už mám vyloženo. Já už jsem to zvládla. Ukaž mi svoji propust. No, tak tady máš. V pohodě? Děkuju, tak se mějte, pane, uvidíme se třeba na zpáteční cestě. Ahoj. Počkat, proč se to načítá? Jen tak pro radost. Ukradni všechny, pověd, bedny skoro se import. Já nevím, jak se to čte. Nebojte, vím, kde to je, takže si tam zajedu. A už nevím, jak se to tam dělalo, ale on tam totiž okoun nějaký ten typek. Ale vím, že chodí na záchod, takže já bych... A já mám, myslím, na výběr, že buď... Chtěl by se to otočit, že? Protože já pak pojedu do ty tyčky.
Nevadí. Doufám, že máš prázdné ruce. Je, ty jsi vystoupil nahoru, ty jsi dobrý. To je ten pán. Dobrý den, pane. A tam to jsou ty bedny, jo, to jsou přesně oni. A já buď ho můžu zabít, aby mě neotravoval, anebo můžu udělat tu práci, kterou mi dá. Ahoj. Kampák, chceš mi něco říct? Co si tady poflakuješ? Pro bedny, pane. Mě se nám hodí každá ruka. Jo, já mám dvě. Potřebujeme stáhle ty bedny dovnitř do spediční haly. Já si teď odskočím, až se vrátím, ať je to hotový. Dobře, pane, rozkaz, pane. Tak já vás zabiju, mě se to totiž nechce nosit. Já budu sledovat, takhle. Takhle, aha. Tak já ho budu sledovat. Až mě nikdo neuvidí, tak si vemu baseballku. Oh, tam je nějaký další pán. Či bych ho zabila taky, aspoň bych měla tom sna. Kam až jdeš čůrat, pane? Doufám, že mě neslyší. Oni tu hůlákej ty ptáci, takže určitě ne. Teďka si vemu tu baseball. A udělám BOOM! Vedle. BOOM! Nechčí tady, to se nedělá! Víš co by se s tím... Ne? Muzika... Ona to pořád čůra, slyšíte to? Pryč odsuď? Prázdný ruce? A ještě zabiju... Au. Dobře, to nebyl dobrý nápad. To nebyl dobrý nápad! Do pytle, odkud na mě střílíte? Moje, děkuji. Ještě někdo? Ježíš, vás tu zase je. To já jsem radši měla dnes ty bedny, já jsem si myslela, že si mě nikdo nevšimne. Ho nemůžu trefit. No, hurá. Ještě někdo někde? Ty tady jsou všichni mrtví a byli tu jen dva lidi. Slyšíte to? Ono to pořád čůrá! Aspoň je to ten zvuk toho čůrání. Přebij si, prosím. Děkuju. No, dneska jsi poslušný, Tome. Ježišmarja, kolik jich tu ještě je. Dobrý, já je trefu, sice vůbec nic nevidím, ale trefu je. Jo, zabila jsem dva na takovou dálku a s tom snem. Jsem dobrá. On tu pořád někdo píská, on vždycky, když někdo zapíská, tak přiběhnou další. Ne? A zatím to tu vypadá dobře, až tamhle vzadu, vidíte ho? Tam zatím střílet nebudu, nechám ho žít, dokud si mě nějakým způsobem nevšimne a nebude se mě snažit taky zabít. A vypadá to, že... Nepískejte tady, mně se to nelíbí. Vypadá to, že už tady nikdo není, takže já si teď já prostě půjdu nosit ty bedničky v pohodě. No běž, nemůžeš rychleji, co to nemyslíš vážně? Dej, ty tam jdej! Dobrý. Viděla jsem nějaký blesknutí a vypadalo to, že po mně zase někdo střílí. Ne, dobře, jdu vzít další bednu, jdu to všechno naložit, přeskládat, zaskládat a prostě dokud to nebude... No já už jsem myslel, že jsi to zahodil někam jinam. Zbraň není kam schovat, já se taky nesnažím schovat zbraň, sakra, já se snažím zvednout bednu. Tak. Si zase pletu knoflíky, to si nic nedělejte, to je u mě... To u mě začíná být už celkem normální. A udělala bych to mimo natáčení, ale jde tu o to, že každou chvíli někdo může přiběhnout a vy byste o to přišli. A já bych nerada, abyste oboj přišli, takže já ty bedny přeskládám normálně přes natáčení. A nebojte, to bude hnedka, zase tak pomalá nejsem. No a sbírej. Ale houbalé s vás zabiju, zabila jsem jen ty, co po mně šli, chápeš to? Ježíš, když já jim vykradu všechny doutníky, co tu mají, když řekl, že jich mají spousty. A že jich ukradu jen pár a já tu kradu úplně všechny bedny. Salieri, že ty jsi milhol? Zlobivý chlapec. Pardon. Mentor. Ale mlč pro boha, nebo tě fakt dojdu zabít. Ještě někoho upozornit, že tu jsem, když tak je budeš vyvádět. Tak jo, za chviličku to budeme mít. Hotový, už jen dvě bedny, už jen dvě. A pojedeme pryč.
A doufám, že nás cestou nikdo nezabije, protože bych nerada tohle celý dělala zase znova, že ano. Už je nedá, jupi. Utíkej, aspoň s tou jednou poslední. Dobře, tak neutíkej. Tak jo, takže jdeme si nasednout zpátky, jdeme tady to vycouvat nějakým způsobem. No, nechci se tomu moc couvat. Co to je? To někdo střílí, nebo proč to tu tak blízká se? To je jenom grafika špatná, doufám, že jo. A jedem, brm, brm. Budou po nás střílet ještě ti na začátku, ale ty ať si klidně střílí, protože já jsem v autě a prostě nikdo mě teďka nemůže zabít v autě. Samozřejmě, že může, ale tak... Ujedu vám, haha! Ujela. Ne, já myslím, že mě teďka budou ještě honit, nebudou? Jedeme! Dobrý. Já jsem říkal, že mě budou honit. Ha! Stejně mě nechytíš! Ještě, že se to uložilo. A má 63 životů, což je dobrý. Policie, tady žádná není, takže ti žádná nepomůže, máš smůlu. To já jim s takovýmhle nákladňákem ještě nakonec uteču, ne? Ujedu teda. Koukejte, jak jedou pomalu, nechcete si pořídit lepší auto? Koukejte, jakou sakra já mám, jaký já mám auto a vy mě... Nedohaňte! Dobrý, pojď, žiju. Jedem. Ty, oni se zastavili. Proč se zastavili? Oni neumějí řídit. Mafiáni neumějí řídit. Co to je za psycho? Už jsme tu. Kudy se jede dovnitř? Myslím, že tady tudy. Brzky. Tady. Jo. Na ně, Pauli, samé, do nich. Nejdete snad nastupovat, že ne? Nesměj nás zabít, protože jsem jim tak krásně ujela. Zapte je, než mají zabijou mě! Já tě najdu. Ježíš, kam to střílim? Dobrý, už budou mrtví, už jsou mrtví, jo, povedlo se nám to. A na jeden zásobník, to jsem dobrá. Kde? Jo, ještě tam někde. A jo, pořád na jeden zásobník, ještě mi zbyl jeden na boli. A to se střílá úplně někam jinam. Tak jo, do pytle, kolik vás to ještě je? Dobrý. Tak jo, ježišmarie. Dobře, a už já už nechci nic dělat, fakt. Bolt truck. To mám krásně auto jménem Bolt truck. OK, jedeme. OK, jedu. A nechci si to odřídit sám. Já už jsem udělal snad dost práce, nemyslíš? Nevadí, tak já to odřídím. Když nechceš, tak já to klidně udělám, no. Co mi zbývá, že samé? Teda Pauli, nebo kdo to tu vlastně? Policajt? Musím si na ně dávat pozor, nerada bych tohle dělala znova. A další? Ale víš co, Pauli, tohle auto si tak strašně špatně ovládá, koukej, teď já skoro vůbec nevidím před sebe. Ani nevím, kam mám jet. Pauli to fakt mohl odřídit, ty ale. Jsi zlej. Jediný, co jsi dělal, bylo, dneska že... to byla fakt paráda. Zatímco vy dva jste se flákali, já jsem přinosil aspoň tunu beden a všude okolo přitom byla spousta chlapků z bouchačka. Jo. Někdo to udělat musel a ty seš z nás nejmladší. Co? Dobrý nápady. Jo, tak sám. To vám teda děkuju. Příště na to seru, kamarádi. Ten nákladák budeš vykládat ty. Já už na žádnou z těch beden ani nesám. Nemluv tak prostě, sakra Tome. Když chceš říct tam to, co jsi řek, tak řekni vykakám. Tak, to je aspoň slušný slovo. No to se ještě uvidí. No to se teda ještě uvidí, jak vy krásně to všechno vyložíte. Kam mám jet? Rovně nebo nahoru? Rozhodla jsem se na poslední chvíli a myslím si, že to je špatná volba. Ale už jsem jedu, takže už se nedá nic dělat. Ježíšmarja, ale jeď, prosím tě, no tak auťáku. Dobrý, zvládl jsi to do toho kopce, teď ještě přes ten most a tam někam až daleko, jo?
ještě máš před sebou dlouhou cestu, tak koukej makar. Ať to vůbec stihneme do konce dílu. Dobrý, policajti, nevšimli si mě, stihla jsem to umrznit. Ale bylo to těsný, ještě asi tak půl vteřiny a už bych je zase měla na krku. Tyjo, dneska to je takový pohodový díl, se mi zdá. Sice se nám to jednou nepovedlo, jednou mě zabili, ale jinak to šlo v pohodě, že? Na to, že jsem to chtěla udělat úplně jinak, než jsem to nakonec udělala, tak si myslím, že to šlo celkem dobře. A víceméně i bez problémů, protože všichni zemřeli. No to nevím, jestli jsou teda problémy, že všichni zemřeli. To bych asi jako problém brát měla, že? To je ze mě strašný vrah. Já jsem masový vrah! Co budu dělat? Já půjdu do vězení. Tak fajn, za chvíli tam budem. No za chvíli, ještě máme před sebou kus cesty. Ne! Musíme jim ujet, Pauli! Ježíš, já jsem to zkazila, já jsem to zakřikla tím, že jsem řekla, že to je pohodový díl. Já nemůžu vystoupit, protože to pikle, tady to nevede nikam. Já nemůžu vystoupit, protože já mám v ruce zbraně. Proč to tam je uzavřený? Nabory do tramvaje! Jo, ona ho úplně smetla, obrátila ho. A obrátila ho zase zpátky. Já jsem doufala, že zůstane na střeše. Zmizněte pouta, nabouraj do dalšího tramvaje. Nebo do další tramvaje, jo, zase naboural. Zmizněte pouta, zmizněte. Já vás nechci vás. No tak, prosím. Rychle, než bude pátrání. Musím jít pomalej, co by si... Jo, smysl to, díky bohu. Já už myslím, že zase ten díl nedodělám kvůli tady tomu. Každopádně stejně radši pojedu teďka opatrně. Tady je další polda. Ježíš, vás tu zase je. No za chviličku tam budeme v našem skladu. Další poldové. No, to mi dělají na schvál, abych to určitě nedodělal ten díl. Ale já si budu dávat pozor, na mě nemáte. Abych to dořekla, budeme konečně v našem známém skladu, do kterého jezdíme celkem často. Už jsme tam byli kolikátej díl, že? Aspoň tohle to bude aspoň tak třetí. Nebo ne? Jsme tu, Pauli, a teď si to odnosíš sám, protože já už na to ani nešahnu. Slyšíš? Nešahnu. Je tu nějaká divná písnička. Cítím zradu, taky cítíte? Výborně, dokázali jsme to. Tak se podíváme, co jsme to dovezli za zázrak, ne? Jasně. Doufám, že se to cestou nějak nepomlátilo. Pomlátilo, to si pamatuju. Ježíš, nekuř pořád, Tome. Teď to není zdravý, sakra. A sakra, pár se jich vysypalo a doutníky jsou na maděru. No ale není to zas tak hrozný. Tady jo? Se jedna jenom převrátila, tak ji narovnáme. A do prdele, to se mi moc nepovedlo. Ty jsi ale lemra. Co probu a vyvádíš? Co, no, malinko jsem to tady rozsypal, nic hroznýho. Ty jsi hele, taky. Krabička, co pak v ní asi bude? A do prdele. Tome? Tohle mi nebudeš věřit. No jo. Co je v té krabičce? Jen se podívej sám, to a safra. Myslíš si, že to je to, co si myslím já? Já si myslím, no, že si to myslíš dobře. Jo. A na krystalový cukr je to zase moc velký. Řekl bych tomu, že to jsou diamanty. A není to jenom diamanty. Judolce. Víš, že ty doutníky vyměňujou za zrcátka, korálky a kvíle píčoviny a tohle jim náhodou zbylo? Tohle jsou to mé diamanty. A jak to víš, co? A jejich sakra moc. Já jsem věděl, že by Salieri jen tak neriskoval kvůli blbým doutníkům. No vypadá to, že jsi měl pravdu. Co budem dělat? Necháme si je. Ježíš, takovej obličej, viděl no, jste to? Říct, že jsme nějaký blbý ztratili při honičce, nebo... Ani na to nemysli, ty vole, to je pěkná blbost. Vrať to tam, kde jsi je našel. Nechci skončit s dírou v čele. No,
A co kdybychom si každý vzali jeden nebo dva? Myslíš, že ví, kolik jich tam mělo být? Pauli. OK, už je dávám zpátky. Ježíš, Pauli, víš, že tímhle kazíš celou hru. Tím ale myslím... co když o nich Salieri vůbec neví? Myslím, že můžeme zjistit úplně jednoduše, jestli o tom ví. Jak? Jak? Hele, sam už ho sem veze. Oťukneme si ho. Taky oťukejte. Prosím. Chtěl jsem říct, že Pauli to kazí tím, že kvůli němu vlastně v podstatě celá hra skončí, že ano. Nebudu prozrazovat děj. Nic jsem neřekla. Ahoj, pane Salieri. Chlapci. Dokázali jste to, čeká vás. Zasoužená odměna. Jedna bedna se rozbila, ale to nic. Hlavně, že ty zadní jsou v pořádku, výborně. Máme ty bedny vyložit, rozdělat a doutníky dát do skladiště? Ne, ještě ne. A proč by? Já na to někoho zavolám. Přece nejste moji skladníci, ne? Teď si běžte pěkně odpočinout, chlapci. Jo, teď jsme tě prokoukli, ti pane Salieri, to jeden. Výborně, chlapci. Tak. Pauli. Zítra se u tebe stavím a domluvíme se na tom kšeftu, ok? A? Tak dobře. Ne. Ach jo. Já věděla, že to brzo přijde. Tak co mám udělat? Co tu mám? O, oranžová, tak tu určitě nechám. Rudá, to nevím, co je, stříbrná, to si taky nechám, to bude určitě nějaký dobrý auto. Falcon modrá, Falconer modrá, to tu máme dvakrát, takže jedno rušíme. Ano, a hotovo, mise dokončená, všechno jsme úspěšně splnili. A... ještě ukázka. Dojedem Paulímu tak, jak jsme se domluvili. Samozřejmě ukázku vám taky nechám. Ta snad hnedka bude končit. Ahoj, Pauli! No, cože si tak najednou změnil názor? Nezdálo se mi, že bys do toho chtěl jít. Jo, ale to jsem ještě myslel, že s náma Salieri nevyjebává. Teď už vím, že to dělá. Asi máš pravdu. Takže bys tu banku chtěl udělat? A co sám? Vždyť si to slyšel, bojí se, že by se to provalilo a Don by po nás začal jít. Taky si to myslím. Takže jestli do toho jdeš, tak jsme jenom dva. Tak co ty na to? Nejdřív bych chtěl vidět tu banku a slyšet tvůj plán. Žádný problém, můžeme se tam jít podívat hned. OK, dobře, tak jdem. Jdeme. Ty seš ale ochlasta jeden. Tak jo, takže já to už teďka stopuju a jdu se s vámi rozloučit. Uvidíme se zase u dalšího dílu, takže se mějte. V příštím díle půjdeme obhlídnout banku a možná už ji vykrát, si myslím, že to všechno stihneme. A to je asi všechno, takže se mějte u dalšího dílu. Ahoj.